Zprávy. Zakažme, volá Marek z Prahy. Duhový aktivista volá po cenzuře v éteru Rádia Frekvence 1. Společně ve velký... No. Action is coming. A co ten český to, už to má dva díly. Doufám, že to říkám správně. Ptám se vás dnes živé noci, jestli byste vlastně povolili nebo rádi viděli cenzuru pohádek. Byla o tom velká debata na ČT24, kterou vedla paní Vitovská. A vůbec, co si o to myslíte? 257, 400 a 3 devítky. A kdo je tam právě teď? Dobrý večer. Marek, Praha, dobrý večer. Dobrý večer, Marku. To je téma pro vás jak dělaný, vidíte? No tak ne, není to pro... Vidíte, není to pouze pro mě téma, jak vy neustále se snažíte vnucovat, ale už je to i ve veřejnoprávní televizi téma a velmi, velmi vlastně často. Paní Vitovská je pro ní samozřejmě jako pro ženu, jsou tato témata jaksi bližší a velmi trefně v tom rozhovoru poznamenala na několik věcí, které opravdu v těch pohádkách jsou naprosto nekorektní, naprosto pro dnešní dobu je nevhodné je pouštět dětem tyto pohádky a rozhodně je na místě, myslím si, že k tomu dojde, v některých zemích už k tomu dochází, že buď to jsou tyto pohádky úplně vynechávány, anebo jsou tedy prostě korigovány v nich některé ty pasáže, které jsou naprosto mimo dnešní svět, jako aby tam byly třeba v Tentenově ukázovány Černoši jako hloupý opičák, kteří běhají někde... What the fuck? Absolutně racist. Ten tam jakoby vzdělává prostě, nebo to je úplně mimo. A bohužel paní Vitovská vynechala jednu ten největší hřích, který jsem našel osobně já v české pohádce, ale třeba příště. No a to řekněte, to nechoďte kolem horké kaše. No já to tady můžu přímo odcitovat, ale upozorňuji, že je to opravdu jako něco nechutného, co jsem, když jsem to poprvé objevil, tak jsem myslel, že... Nechutnosti na to já jsem nějak dělaný. Pojďte do toho. Ne, je to opravdu nekorektní, já předem upozorňuji, že se s tím nestotožňuji. Ano, tak to už to řekněte konečně. Jedná se o epizodu z Včelých medvídků, kde v podstatě se zpívá písnička. A já zde odcituji ten text. Ty včelí medvídci tam zpívají. Nás by tak nejvíce vábilo natírat celý svět na bílo. Motýla i jeho larvu. Milujeme bílou barvu. A potom se tam zpívá bílá, bílá, bílá. Komu by se nelíbila bílá brána, bílá noc. Já nevím... Bílé není nikdy moc. Stačí. Pane Marku, zavolejte se si nikdy. A upozorňuji, že tam ještě nakonec, když dospívají ti medvídci, tak a to přísahám, že se tam objevilo, tak v podstatě z pozadí vylezlo sluníčko a to, nebo je tam prostě, říká se tam, sluníčko se na vás bude zlobit, tam za to, co tam zaznělo. Takže tam jakoby naráží na komunitu prostě, jak se říká, sluníčka pejorativně, tak to tam, je. To jste splácal pátý přiznám, to je pěkný. Marku, a teď mě řekněte popravdě, že vy máte pro tu šmoulinku slabost. Že se vám líbí jako... Ne, tak ne, opravdu tohle to není téma, na které já bych byl ochoten vůbec jakkoliv žertovat, protože se to pouští dětem malým a takovýto obsah by prostě měl být vyvážený. Tak jo, děkujeme a zase někdy zavolejte, jo. Jsem se podíval na Mimis ze včerejška. Já myslím, že já si nepotřebuji vidět, že dneska skipujeme meme review. Počkej, si jdu podívat. Vojto, vysvětli toto Tereze. Ano, to je přesně důvod, proč ne. Tenhle ten meme skipujeme. Co dál? Mad Monk meme. 270 upvotů. Ukáž. Manga. Anime. OK, Mad Monk, Mekong. Netflixová adaptace. Happy prášky pro pocit uvolnění a dobré nálady. To byste si měli všichni v chatu vzít. Povinně jednu pilulku Happy Pills včere, pozitivní vibes only, ok? Pozitivní vibes only. Takovouhle pilulku potřebujete. Tak, co dál tu je? Volba hry na stream, 230 upvotů.
Včera potřebujeme vybrat hru na stream. Udělej hlasování. Zeptej se Karel Bota. Kamo, Karel Bot, to jste rozbili. Včera můžu dostat nějaký FK, aby jsme zaplatili respekt pro Karel Bota. Prostě si něco vyber, lol. A už frčí. Jak prostě si něco vyber, ty vole? Co to je dál? Agrnácek. WTF? Já nevím, jestli to můžu ukázat, ale jsem tam prostě já se správnou německou čepičkou. To je jako, to je nice emote, ale Twitch by mi ho asi smazal, protože by to byla propagace nacismu, takže to bohužel. Jo. Co dál? 50-50, 50 upvotů. Čene z téhle hry mě bolí oči, dáme jinou hru. Co dáme za hru, hoši? Sirius Sam, Hidden Dangerous, Spore, Dobyvatel, Spore, Vietcong, Mé letní auto, Spyro, Dusk. Hlasování, hlasování, hlasování. No, můžeme udělat hlasování. Ano, udělali jsme hlasování, asi tak 3. Až na to poslední jsem vás dostal, protože jsem vám zakázal čumět na výsledky a dostali jste jebejt a minuli jste o 2%, 50-50. To jsem vás dobře vojebal normálně, to jsem vás tak tvrdě vojebal. Byl geniální nápad od Krajlese. Dixie Free, díky za toho novýho Twitch Prima. Na Marie, díky za 3 měsíce, děkuju, děkuju. Kataši, díky za 2. Musel jsem opět sfackovat babičku kvůli kreditce. What the f? Velké D, dvojtečka. Cože si musel udělat? Modi se naloďují, Monka S. Ukáž. Ježíš, to je zase tenhle ten mím. Lidl koráb a na něm plebs. NANI?! Kamo, tenhle mím, ty vole, jako je to dobrý, to video mám rád, okej, okay? To video mám rád, ale prostě už je to trošičku starý. To je ještě z dob, kdy Sea of Thieves nemělo žádnej content. Počkat, tak to v tom případě je to furt relevantní, no to je jedno. Fotka z backstage pro Vesra. Aha. Vy jste takový debilní čuráci. Tohle je důvod, proč nás nikdo nerespektuje. Říkal si, že chceš něco pohodového na stream, tak zkus tohle. Tohle je důvod, proč nás nikdo nerespektuje. OK. Tohle je důvod, čere, proč se vždycky za vás stydím, když jdu někam a jinám než na svůj vlastní kanál, kde nemůžu nikoho obtěžovat, protože to je můj kanál. Ha, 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 ha. Kdyby tady byl Vesr, tak bude už pochcanej smích, ale nevidím ho tady někdy. Asi pravděpodobně někde prohání buldočky. Co tu je? Tohle mám na lednici a odškrtávám si. Feels good man. Ukáž? OK. Pepega a jeho věci, který musí udělat. Spamovat Pepega. Dát poprvý 50 na 50 hlasování. Dát podruhý 50 na 50. Soutěžit s donatama o tom, co se bude hrát, rovná se Rigged Ragey. Totálně RNG kolo rovná se Rigged Ragey. RNG kostky rovná se Rigged Ragey. Mince rovná se Rigged Ragey. Crashnout Karel Bota. Donutit Vojtu četovat s Nymphomanko robo... Co? Donutit to četovat s opicí a Veep botem. Koukat se na gameplay Resident Sleeper LMAO XD. Donutit Vojtu donatovat ostatním streamerům. Čuráci, vole. Kámo, včera jsem dal 10 dolarů do kovy a on nepřečetl moji zprávu. Posílal už Sage nějakou dlouhou dobu zpátky. Dobré! No koha mu dajte to ještě raz! Nafuknuť a fúkať stále. Kurva, to ja som zvedavý, 60 ročný, jak bude dýchať. Fúkať. Ja už nestačím. To ja skadzi paru zoberem. Ešte raz nadýchnuť ľudia, my nemusíš silno fúkať, pomaličko fúkať. Dosť. No! A už to chci zobrať tie.
No, je tam 0,000. Do piči. Živoce som nepil alkohol. Živoce. Peňaženku mám sa na aute. No, do piči, ja jeho peňaženku. Máj, Boži Kristov. A zaž budem pojebaný v robote, že som prišiel neskoro do piči. S takú robou. Fúr dôchodcu kontrolujú. Keľu raz idem do piči, fúr mňa policajti kontrolujú. Boha mu, a tu také 18-20 ročne idú len také fofry na tých Fordoch. No. Nič do piči. Treba zavolať. Idú koniec a nikto ich nekontroluje. Nejak kokota tu fúr budú kontrolovať do piči. A ešte bývalý policajt do piči. Kurva vyjebanej. Co má cena policajtoch zasadnuto, abo co? Rozvedá, jak bude v dochodku do piči, jak bude reagovať. Mne to jebe do piči, toto furt kontrolovanie. Idem 20-ku, stávaj, fúkaj. No tá do piči, dokedy budem fúkať? Však do piči som živoce nevypil do piči. Pojebu me, pretože pre mne skoro do roboty. Takoj me zjebu všetké, že kde som. Wow. Fuck the police, normálně, ty koko, toho by vzali do toho, toho by vzali normálně, do nějaké rapové skupinky, stopro. Ty vole, jsem důchodce, do...